Krásný dobrý den, vážení přátelé. Toto je transformační výzva na únor a má název Vděčnost. Ondro, za co všechno seš vděčný v tuto chvíli? Za všechno, ale nejvíc za tebe. Tak to je naprostá paráda a my bychom rádi vyzvali a rádi bychom hlavně upozornili na velmi důležitou věc. Pokud brbláme a neustále nejsme vděční za to, co všechno máme, tak můžeme vytvořit svým kvantovým konáním i to, že o všechno přijdeme. Takže přátelé, přestaňme být nevděční a zkusme se zaměřit v tom únoru na to, čemu vlastně můžeme vzdávat hold a za co děkovat. Určitě se něco najde. Když budete věnovat s vděčností pozornost těm maličkostem, který máte, než těm maličkostem, které třeba nemáte, budete se mít mnohem lépe. Je to ale třeba i o tom milovat svoji postýlku, milovat svoje auto a milovat všechny, co jsou kolem nás.